Kurva, já mám docela good landing. Já mám taky dobré, já svině. Proč označujete garáž? Hej, kamám buď good landing, anebo chokuju. Já chokuju, nebo mám good landing. Chokuju. Máme to, nice, nice, nice. Na dropu gunu. Já potřebuju, já vám dám shieldy, hážu. Já taky mám. Prosím. Já nemám zbraň, Starly. No, tak ty vole, mám pištolku a snipu, kámo. Hej, čo si mi to zabral ten shield, bro? Dole, bez matra, dead. Nice. Oh shit. Je su Iron Mana. Pozorujem tu pompu. A, to asi by vzal. Nemá loupek. Do. Malou, ale... Já mám matro a mám... Kamo, tady se nedá stavět nikde. Jsou tebe, Erove, jsou tebe. A kde je kámo, tak halo? Potřebujem shotgunu, okamžitě. Není tu za... Bacha, já jsem jako Iron Man, beru kartu. Matro, potřebuji matro. U mě. Du, já mám 0 matro, Starly, ale. Počkejte. Už. Já mám matro, počkejte. Pojď, ale rychle. Du. Jsem tady, na. Mám ho, dead. Tak v auto máte, jak chcete? Já nemám broky. Od vás asi tak si ber... Oh, počkej. Je ty pek tam. Oh! Holy shit. Oh my god, čo? Jooooooč! Shockwave byl do píči. Hahaha, kokotes. Jo, už jdu. Já tam plávám. Já mu impuls jdu asi na sebe. Do. Kam to možná? Tam ho tady nechal. Pušněte jenom tamtoho, Máte ho? Nice. On čekuje, že je pryč. On je úplně hore, to srdě, na to už srdě. Já jsem ho krekl, já můžu impulznout, hej no. Jo, impulznout. Já to moc nedokážu. Impulznout oba dva, buste? Já jdu, tak dem. Jo, pojď. Mám haj. Já jsem snipe, čo? Mám bigy. Ale někdo by gang nevěř tím ty splashe? O, u mě. 36 iba. Heal se, vydržte, heal se. U mě, boxu. Halou, pokrot, dokli. Nice. Stal jsem. Knock. Nice. Jedna hit. Dead. Já jsem nejlepší, čo jsem udal. Nehyb se. U mě! No, to jsou ty pse. Oh my god, to mě prostě drink, kámo, máte big shield, ne? Já mám chuť mu šok pojevnou na držku. Já mám big, ano. Tak ale mi to, pojď hodit, prosím. Já tam můžu šok pojevnou, jestli chcete. Ještě ne. Okej. Okay. Tak říkej, bro. Já bych ale šel vyfajtit. Já nevím, to máme už dost, už jsme dost daleko. Já bych je chtěl vyfajtit. Já bych je vyfajtit. Jak na hitujeme, tak možná. Řekni, já shockwave'nu. Já bych prostě bounce padl na ně. Já shockwave'nu. Já bych šel, Starly. Pojď sem, pojď na ty schody. Řekni, kdy? Tak pojď, teď bounce padne, pojď. Letím. Mám high. Dobrý, máme to. Secure room is my back. Já nepošlíte jich do boxu, vás to... Vás já se jenom dívám. Až mám prostě spamovat, jak chcete, to je celé. Já moc tu toho nezrobím. Já mám 6 na Budvárka, bro, jako... Tak spamuj, jak mají to, ne? No. Preč, nebo? Preč. Všetci traja. A to je smart, to zahrali. Ok, pojďte dole. Vidím tam jenom jedno. Ne, oni jsou viac série sotra. Po ně? Odná, šup, odná. Tak mám byť. Robte si vlastně, no. A už máš najít. 2200 je bar. Tak hodně, double key god. Je to svůj bar, vysta. Já se snažím, ale to nejde. Tam sniper. To je sniper. Nice.
Fortnite, first person. Bacha, bacha, bacha. Stále nejšli, boys. Oni fajdu, fajdu teraz. Poďte sa sústrediť na nich. Oni mají zónu, ale ne? Oni sú tady. To majú zónu? No shot. No shot. Máme dosť na bomba, môžeme skúsiť pozorný a každý. Tak spravím taky! Nice, grifty, spravá. 30! Pate, spíšajte ho. Go next, bro, go next. Kámo, ty musel zase. 32, ne, ja prebíjal. OK, každý trio placement oteď. Kámo, ako sorry guys, ale proste nemáte byť tam, no. Kámo, tam je snad ten loot, oh. No, tak jdem tam a dostem to, co oni. Já bych tam šel. Ne, to ani to ne. OK, jak zrotujeme, já mám 6 bouncers. Já bych tam legit šel na rotu. Ne, absolutně ne. Ne, mám 6 bounce padů. Pojďte normálně, pojďte za mnou, pojďte normálně. Já můžu bounce pad, crash pad, halo? Ne, pojďte normálně. Že bych tady ledl. Nedal se, nevíš, máte minička, potřebujeme ho kapit. No, ale jo, ale pojďte to, pojďte tam jak crash padou, bounce padem, pojďte. Minička teraz, ale pojďte rychle. A pojďte, pojďte. Pojďte. Blbý kůdáš potom. Jo. Nebo dej si ho rovnou. Dej si rychle, pas, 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 podávaj, dávaj. Tyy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 y
Ale jsem úplně výso. Prostě... Já jsem ho boss, já jsem ho. Někde jsem. Jsem v zóně. Jsem dole, mě spavuju. Jdeme pěšky prostě, já to nechápu. Ty pičo. Já jsem za autem. Oni ma nevidia, ježiš. Ne, neraz. Stop in minus! Ne! Pod tebou, tady, pod tebou. Daj, dead, nice. O, musíme rotatovat, mám bouncer, na, tady máš půlku. Já mám taky bouncer. Jak to rotate nám? 3. Já mám 7, na nápad. Jak to rotate nám? Musíme já vím co. Ve dvou to zvládnem. Počkej, pojď, buguj se o to, buguj. Jo, bugu. Nice to, jo, ty pičo! Pojď za mnou. Jo, já jsem za tebou. Takuj nomad si kukat. Mě podkopávaj s někama. Bounce peru nahoru. Dobrý. Čau. Takuj si kukat, já mám to. Mně nejde přepnout matro. Dobrý už. Musel jsem jít víš, sorry. Tady trochu věc doleme. To nejde. Aha, doleva. Já taky někam. Já jsem nádherně. Jo? Musím jako sebe, musím se. Jo, jsem u tebe, jsem u tebe. Já pod... Já nemám matro, nemám matro. Já mám 150 matro. Já... Jo, tak to nic. Ne, to. Musíte vydržet, veľa lidí tak skrýt. Tady bomb spadnem, tady bomb spadnem. Musíte ten loot, jinak... Další dobej, pojď tam, pojď do mě. Prvně loot, zatvor za sebou. Nevím, dropuj mě to. Hej, máte loot. Mám shockwave. Musíte tarpovat, pojďte ke mně. Já jdu do zóny sám. Já taky. Já chillu, já high chillu. Mega moc matra, role. Ne. Nice, jo. Pojďte oči. Já si pošlu tam míčko, začím. Náboj do šutaní. Pasta tu je rebuild, ať vás to nefaká. Počkej, přebijím. Běž, máš matro? Já mám hodně. Ne, rista. Já jsem nesvěšil. Na. Hej, ty musíš ratovat. Dávám matro. Zatím kasuj.
Počkej, dobrý. Musíte doprava, trochom doprava. Ne, tak poďte, ja chcem teraz, máte dobrý layer. Ty pičo. Zájdem. Ja som do... Ne, mám kill, vydrž. Vydrž. Máš ešte 70 matra. Ne, 15 matra. Skús nikoho ne... Nice, mám kill. Skús nejako ešte plejsť trochu. Nevie, skryť sa. Nice try, top 4. Good shit. 15 kill, dobrý.